Ale tam je to. Já to si jsem si krát, teď to ještě na to. Normálně, takhle jsem odešla. Ale když tam to zase řekl, že to je dobré. Jsi zapadl, jo. Tam. On je drý. Vidím, da, zachvaťuje se, že to je drý. Potrebuješ mi, keď nesam vidieť? Nie. Ja. Dobre, by sme gledali vo policiu. Ale si by sme mogli na to drilice. Eno ti, a gledaš, vidíš ove dvije kaj plove, pa prva, druga, lijeva. Misliš druga desna? Lijeva, ako gledaš one tamo kaj plove, prva, druga, lijeva. Mm. I drilice.